Ahoj, pizza vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z The Kingdom New Lands. Stavba lodi pokračuje přesně podle plánu. Přesně tak, nemám žádný peníze, takže úplně přesně podle plánu. A já muset prostě čekat. Čekat začala nám pršet, to je bomba. Aspoň nebude se zalívat políčka. Budem muset čekat, až nám farmáři vypěstujou víc peněz. A to je asi vše, protože jinak nic úplně jiného dělat si myslím nemůžeme. Tady jako jiné možnosti, jak vydělat peníze, nejsou. Jediné, co možná tak nějak tady zase pokácet a vytvořit lovná pole, ale to se tady příliš nepodařilo. Tady jsme to vykáceli a je tady pustina, takže... To je smůla, tady ta farma je teda zabitá. No vidíte to, počkat, možná. Já jsem možná ale trošku to pokazil, protože teď mě tak napadlo, že já jsem mohl zničit ten levý portál a mít ty farby v klidu. Ha, ne, ach jo, ty vole. Doktore, mohl bys taky někdy přemýšlet nad tou hrou? Nemohl. No vidíte to, já jsem mohl vlevo zničit portál, postavit tam všechny ty farmy a být rychle doma. To je bomba. Je tady někde farma? Tyžiš, co to je za hudbu? Tady žádná farma pro jistotu není až tady. Ty bláho, to než bychom vykáceli, než bychom to postavili. Víte co? My zničíme portál vlevo asi. My vyzničíme portál vlevo a bude. Tak. Nový cíl. Postavit rytíře. I když bude možná levnější. Helejte se to, dostavit tu loď, ne? I když asi ne, koukněte, kolik to ještě zbývá, ty vláho, to ještě zbývá hodně. To nebude jen tak. Jo, díky hoši. Peněz máme dost, takže to na dva rytíře by mělo stačit. Uděláme to tak, doufám, že teda za tím jedním portálem není ještě druhý portál, to by mě trošku nakrklo. Tak, lidi bychom měli mít nějaký volný, ne? Nebyli nějaký volný lidi, máme nezeměstnaný. Tady, do co se flákáte? Farmář z tebe nikdy nebude, prvé z tebe bude muset být rytíř. No. Všichni jste chtěli být vojákama, rytířema a teďka, co? Teďka tam stojíte u stánku. Pro kosy. Se tady vybavujou ti dva. Tak. Musíme ještě vylepšit rytíře. A hnedka je pošleme ráno. No, vylepší. No, nemáme peníze, to je bomba. To je moc nevylepšíme. Doufám, že má někdo peníze. Pokud máte peníze. Díky. Pokud máte peníze, tak mi je okamžitě dejte. Třebujeme všechny peníze, co máte. Vy nemáte nic, co? Vás jsem bobral včera. Večer. V noci. Koníku, ty jsi tady úplně k ničemu. Škoda, že ty lučišníci z těch věží nejdou jakoby sundat dolů. Jak? Zautočíme? Nezautočíme, to je zbytečný, asi ne. To ti stačí, hele. No, to je bomba, já jsem jim teda sice zaplatil můj život, ale já nemám... Já nemám peníze na to, abych je vyslal, že jo? No to se měl fakt udělat opačně, no. Zničit prvé levý portál, postavit tady ty farmy všechny, protože to je jedna farma, druhá farma tady hnedka, jo. Už máme normálně i vylepšenou. A třetí farma tady funguje. A byli bychom na novém ostrově, co by dub. Normálně. Co by dub bychom tam byli. Kdy budeme muset čekat, až nám farmáři zase něco vyfarmařej. Abychom mohli zaplatit rytířům. Abychom je pak mohli vyslat. A pak postavit farmy. Ale, on má peníze super, takže upgradeujeme rytíře. Otázka je zase, jestli je dobrý upgradeovat teďka, protože si přilítnou lítající potvory a unesou je. Počkej, ale to by jsem platil, ne? Já jsem neplatil tomu s tím zeleným štítem. Nebo tomu jsem platil? Oni si tak rozeberou.
Ne, jsem vždycky kuráka nalákám, vem si to. Ach jo. A potřebuji 8 zlaťáků ještě. 8 zlaťáků někde. Farmařte, rychlejc, rychlejc. Farmaříte pomalu. Nikdo jiný peníze tady asi nedá, co? Nikdo jiný tady peníze nemá. Oh, on má peníze, jak to, že máš peníze? Kde jsi vzal peníze? Kde on bere ty peníze? Máte něco? Ulovili jste něco aspoň? Tady stojíte, nic neděláte. Nejdete do lesa ani. Lovit srnky. Srnky. Ach jo. A jděte se, jde dovnitř, zavře dveře a nazdar. A všichni ostatní nechá venku. Parchant. peníze. Vojí mají nějaký peníze určitě. No, to je krásný, takže příští den vysíláme rytíře, zničíme portál, doufám. Pokud nás tady teda moc nezmasakrujou. Kam jdeš? Ty blbče, kam jdeš? Dej tě noc. No, tam oddechuje. Utírá si pod čela. Utíkej! No, proto. Ten má je sebevrach, ten stavař. Ten má je sebevrach. Výbor. To byl nějaký sextuple kill. Godlike. To je ale... Ty krá... Ty katapulty se hodně zlepšily. Počkej, kam zdrhli všichni ty? Oni se stáhli předčasně. What the fuck? Oni se stáhli normálně předčasně. Wow. Doufám, že máme dostatek lučišníků. Asi jo. Oni se normálně stáhli jako dřív, než to padlo ta zeď. To dřív nebývalo, že jo? V té původní hře. V té původní hře tam stáli. Když zničili zeď, no, tak se přes ně prostě převalili ty démoni. Respektive, že jo, prvé jim vypadne luk z ruky a pak ztratí i ten penízek a člověk si musí znova koupit. To je zajímavé. Ale katapult mi zničili a zničili mi i zeď. Takže to opravte hezky zase zpátky. Tak, musíme dohnat naši útočnou jednotku. Možná, myslíte, že to... za 4. Jestli to pomůže? Jestli to funguje i do útoku? Asi jo, ne. To by mělo fungovat i do útoku, protože by to nefungovalo do útoku. Nebo to je obranný buff, ale to je blbost. Tak, jsme totálně bez peněz, což je fajn teda. Ale tak, no, fajn, nevím, jestli to úplně je fajn, nemůžeme zaplatit těm démonům, když nás budou pronásledovat. To je blbé. Démoni nějak, a už utočej. A. Palte, salvy. No tak to bylo easy teda, tak ten buff evidentně funguje. Tam by teoreticky mohl být, co? Nic, zeď. OK, tak je tady zeď. Skála, hora. Takže... Teď už opravdu to je jenom o tom. Počkat, nežli našetříme dostatek peněz. Hele, tady jsou čtyři lidi. Postavit farmy asi, to bude pak rychlejší. A jo. Opravit loď, spíš postavit loď a vydat se zase na cestu na nový ostrov. Akorát nevím, proč je teda takhle takováhle atmosféra tady. Jsou peníze nějaký. Abych mohl koupit lidi, abych z nich mohl udělat farmáře.
Máte peníze? Musíte mít nějaký peníze. Super. Já koník unavenej. Vůbec bych se nedivil, kdyby ta stavba té lodi na každém ostrově trvala díl. Vůbec bych se tomu nedivil. To by bylo docela hnusný od těch vývojářů. To by bylo docela ošklivý. Ale nedivil bych se tomu. To byl další takovej... Hele, bychom je zničili před temným měsícem, to je bomba. Dva zlaťáky máme jenom. Dva zlaťáky znamenají, že si tady naverbujeme dva lidi. Potřebujeme víc lidí. Tak. Ta farma může pojmout až 4 lidi, takže... Asi necháme jenom dvě farmy běžet, nebudeme stavět třetí, to je zbytečný peníze. Zbytečný peníze, které právě pak už půjdou na tu loď. Dvě farmy budou stačit, to bude generovat hodně peněz docela rychle. Ještě musíme vymyslet, jak poslat teda tu armádu, ty rytíře s těma lučišníkama, aby se teda taky nalodili, protože normálně se tam nalodí co 4 lučišníci a 3 stavaři. Nebo 3 lučišníci a 3 stavaři. Co takovýho. Co ten Jouda tady? Vyleze už? Vstane? Počkej, ono se nerozednilo. Co se děje? Co se děje? Co se děje? Co to je? Co to je? OK. Ne. Tak jo, odkud se vzali? Nezničil jsem náhodou portál? Co to je? Od blíje další démony. Hoši, nestůjte tady. Teď je tady. No. Zapte ho. Proč tady koukáte? Oni koukaj a stojí. Co se děje? Vyblil další démony. Pál. Salva. Rytíři, otočte se. Ty jednotky jsou retardovaný. No, to je úžasný. Ty jednotky jsou retardovaný normálně. OK. Takže já jsem přišel úplně o všechno. To je bomba. Peníze nemám. Nemůžu koupit kosu, aby oni... Tak, teďka se staly dvě věci. Nebo... Stalo se buď to, že je to nějaký zabagovaný. A i přesto, že jsme zničili portál, tak vyšla nějak ta vlna, která měla být v krvavém měsíci. Ježišmarja, to jsou jak zombíci tady. A nebo, což je pravděpodobnější, zničením obou portálů, aspoň tady máme lovná políčka, zničením obou portálů se stalo to, že na nás budou neustále asi útočit. Jo, OK, takže to je konec. Wow. Tak to jsem netušil. Takže on je takový chodící portál. Ale kde on se bere? Tady stateční lučišníci. Ale kde on se bere ten obr? Já bych se chtěl kouknout nalevo, kde se bere. Kde se spawnuje.
Zkusíme to projet? OK, tak jsme to neprojeli. Co se dalo čekat? On mi sebral korunku, ne, moje korunka. 23. OK. Žádná koruna, žádná královna. Jo, dobrý, no zajímavý teda. Akorát jsem, bych teda rád zjistil, co se stalo teda, jestli, což teda vypadá, že to tak je, že zničením obou portálů se rozpoutá peklo absolutní, takže jo, OK. Já to můžu restartovat, můžeme jet znova, jako ten samý ostrov. Nebo od začátku úplně. Uvidíme. No, uvidíme. Ono to bude asi zase náhodně generovaný, ne? Akorát hlavně nebudeme mít tu výhodu... plnýho měšce a... vojáků. Ale ty nepotřebuješ dva zlaťáky, potřebuješ jeden zlaťák. Tak. Zkusíme. Teď co zkusíme? Jo, vypadá to, že to je stejný ostrov úplně. Uděláme to teda, jak jsem... Počkej. Ono to může být taky tím, že jsme zničili ten levej a tam byla ta skála, že jo? A v té skále se možná otevřel nějaký jako brutální portál, který chrlí tyhle ty šílený jednotky. Což by pak teda znamenalo, že nemůžu použít tu strategii, kterou jsem chtěl použít, tedy že zničíme portál vlevo jako první. Můžeme to vyzkoušet. Každopádně to můžeme vyzkoušet, i když jsem teda chtěl spíš Kingdom už dohrát a otevřít tak prostor pro další série, kterých jako mám v plánu teda jako hodně a nemám místo, kam je dát, což je blbé. Nechoď tady a zabíjej ty... Počkej, máme už peníze, jak můžeme koupit lučišníka. Zap toho králička. No, výborně. Stejně si myslím, že ty králíčci jsou špioni démonů a vždycky nás tady ošíhnou přes den a démoni pak vidí, jak a na co útočit. Tyjo, to je ostrostřelec tohle. Takže tady máme to. Tady máme farmu. Tady máme logo hry, který spadne. Bum. A asi bychom měli jít zpátky, protože koník je unaven. Tak. Akorát tady nemáme žádnou zeď. My tady nemáme žádnou zeď u té farmy. Tady není žádná zeď. Jedna farma, druhá farma. Zap tu srnku, Jelena. Tady máme zeď. No jo, jenže my tady nemáme žádnou tu. My tady nemáme žádnou farmu, to je na pytel. Asi postavíme tohle, ne, hele. Tak. Jaký pocit, že by ještě teoreticky neměly být útoky, ne? Tady máme farmu, OK. Máme tady zeď a... No nemáme, tady máme... OK, neměly by být útoky, že? Lučišníci, připravte se! Sakra, nemáme zeď? Nemáme zeď? Připravte se! Riskuju. A ono se mi to asi nevyplatí. Pal! Ne! Zdrhá, on mu vzal luk. Parchant mu vzal luk, to je lepší, když vezme minci než luk. Ach jo.
Já chci vidět ještě, jestli když teďka postavím, vylepším to tohle z toho, jestli... Jestli se mi postaví hradby sami od sebe. Mám takový pocit, že asi nepostaví. Protože to neukazuje, že by se to dalo stavět. A ukazuje. Sakra, proč to ukazoval předtím? Jsem nějak blbě asi. Kolik to je? 6 zlaťáků? No, to je teda dost. To bude risk. To postavit. Běžte lovit. Potřebujeme rychle peníze. Mám 2 zlaťáky, nebo 3 zlaťáky možná. Střílej, dítě. No proto. Neber mi to, já to chci. No, výborně, zásah. No, ty jsi dobrý. Tak, to už bychom měli mít dostatek peněz, ne? Ne, ale máme tady. Nevadí, můžeme rovnou zaplatit jemu, ať jede. Tak. Aha, výborně. A ještě jsme dostali achievement. On the second day I get gift. Tím se nám postavili hradby, takže je to risk. Je to risk, který se asi nevyplatí úplně vždy, ale někdy možná jo. A chtěl by to stavaře, ještě jednoho, a chtěl by to hlavně lidi. A lidi nemáme. No, tak tady máme zeď a tady máme věž, jo. Tady je super jedna farma, super druhá farma, jenže tady máme věž. Tady máme věž. Tady až máme loď. Tady máme farmu. Co je tohle? To je novinka. Kam jdeš, koníku? Tady máme tenhle upgrade. No něco o rytířích na koních jsem četl. My máme tohle. Ne. Počkej, vrať mi to. Proto. Už nemůžu zaplatit, jo? Jak to? A, truhla, super. Tak, bomba. Takže přece jenom je to jakoby náhodně generovaný. No je to náhodně generovaný, protože to je jinak rozložený ten ostrov, než byl. A ten portál je teda až tady? Ne, tady není portál, tady je jenom molo. OK. Takže útoky pouze zprava. Počkej, a... Nejsme na prvním ostrově. Musíme být na... Dá se to nějak zjistit? Počkej, kde jsme? My jsme asi zpátky jako úplně na prvním ostrově. Ne. Já myslím, že to vrací jako na druhý ostrov. Že to restartuje ten ostrov a my jsme na prvním ostrově furt. Tak to je teda jako trošku... A navíc, kde se tam... Počkej, no ale koně se tam... Koně mám a koně jsou tady. Tak jako, what the hell? Proč jsou tady koně? Ale ta loď je tam? A navíc ta socha tady, ta nebyla ta svatyně na tom úplně prvním ostrově, ne? Takže pokud jako bychom byli na prvním ostrově, tak je to fakt hodně zajímavý, náhodně generovaný teda. Ještě upgradeneme koníka. Aha. A my máme jako asi jako lepšího koníka, který vydrží díl. Ha, to jsou věci a to se mi líbí, že prostě je tady furt co objevovat, že to není furt dokola to samý, protože to je pak dost nuda. Jo? Máte aspoň vždycky pořád co objevovat a to je super, takže budeme pokračovat asi i nadále, uvidíme, zdali je to první, druhý ostrov, to mi asi napíšete, protože určitě víte o tom, jak to funguje. A
Já se to rád taky dozvím, i když škoda, že to není nějak líp znázorněný tady. Nevadí. Každopádně, já vám pro tentokrát moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Newlands. A my se uvidíme zase příště. Tak čau, proč si nebereš ty peníze? On ti je vzal, vem si peníze, ty jsi pomalej normálně, ty jsi asi speciální nějaký, co? Tak čau.